Nazdar děcka, zdravím vás už z Mělníka, z Mělnického vyobraní. A pokud se s náma dnes v pátek budete chtít sejít, budete mít možnost se mnou, s Edou a tak dále, s ostatníma se sejít 17 hodin dnes před atrakcí Techno Power. Je to tato atrakce za mnou, tak se na vás budeme těšit, pokud někdo dorazí.